Pokud máme roviny zadané obecnými rovnicemi, tak zjišťovat jejich vzájemnou polohu je velice snadné. A navíc vzájemná poloha rovin může být jenom troje. Buď jsou různoběžné, to znamená mají nějakou společnou přímku, průsečnici, nebo jsou rovnoběžné, a pokud jsou rovnoběžné, tak můžou být rovnoběžné různé nebo totožné. Čili roviny můžou být rovnoběžné, různé, rovnoběžné, různé nebo totožné, a nebo můžou být, když nejsou rovnoběžné, tak jsou různoběžné. Různoběžné. No a teď tedy, co to pro nás znamená, jak poznáme, jestli jsou rovnoběžné nebo různoběžné. Když si to představíme, že máme tady nějakou rovinu a tady ona má takovýto nějaký směrový vektor třeba. A teď máme pod tím, si představíme další rovinu, která s ní bude rovnoběžná. Tak, vypadá, že je rovnoběžná. A tady nakreslím trochu bokem její normálový vektor. Tak ty normálové vektory musí být samozřejmě buď shodné, nebo zase násobky. Každopádně musí mít, normálové vektory musí mít stejný směr. Takže jsou takzvaně kolinární, že máme tady vektor. Třeba normálový vektor n a druhá má normálový vektor m, tak musí platit, že m je nějakým násobkem, třeba k násobkem vektoru n. A s tím, že s tím k nějaké reálné číslo, kromě nuly samozřejmě. No a pak tedy platí, že ty roviny jsou rovnoběžné, ale ještě nevíme, jestli jsou totožné, anebo jsou různé. Takže se podívejme na konkrétní příklad, tam to bude nejlépe vidět. Máme takovéto roviny. První bude zapsána pomocí rovnice 2x plus y méně 3z plus 6 se rovná 0. A druhá rovnice je 4x, druhá rovina tedy 4x, má rovnici 4x plus 2y méně 6z plus 12 se rovná 0. No a když se podíváme na jejich vektory, tak okamžitě vidíme první vektor 2, normálový vektor je 2, 1 méně 3. A to bereme jenom ty koeficienty, že abychom získali normální vektor, vezmeme jenom koeficienty u x, y a z. A normální vektor druhé rovnice je 4, tady je ta čtverka, pak máme dvojku a méně šestku. 4, 2, méně 6. No a jak je vidět, tak m-ko je vlastně, tady vektor m je dvojnásobkem vektoru n, čili ty vektory jsou kolineární, to znamená, že jsou rovnoběžné a mají stejný směr, čili ty roviny jsou určitě rovnoběžné. A nás ještě zajímá, jestli jsou rovnoběžné různé nebo totožné. A když se nad tím tak zamyslíte, totožné roviny, co to je, co to znamená pro ty rovnice? Pokud jsou roviny totožné, tak musí dát jakoby stejnou množinu kořenů. Když nějaký bod bylo, že by splňoval, nějaké x, y, z by splňovalo tuto rovnici, tak musí splňovat pak i tuto rovnici, aby byly totožné. To znamená, že když máme dvě rovnice a jsou totožné, to znamená, že jsme na ně mohli přijít pomocí ekvivalentní úpravy. No a protože vidíme, že na pravé straně nám zůstává nula, takže určitě jsme nic nepřičítali, neodečítali, tak jsme museli násobit, respektive dělit, což je ale samozřejmě zase jenom násobení opačným číslem. Čili, když se podíváte, my jsme druhou rovnici, když vynásobíme dvojkou, protože víme, že ten vektor, evidentně, zjistili jsme, že normální vektor druhé rovnice je dvojnásobek normálního vektoru první rovnice, takže musíme násobit dvojkou, tak dostáváme 2x 2x bude 4x, 2x y 2y, 2x méně 3z je méně 6z. A když se podíváme na ten poslední člen, tak vidíme, že plus 6 krát 2 je opravdu plus 12. Čili tyto dvě rovnice, to jsou vlastně totožné nebo ekvivalentní rovnice, a proto ty rovnice jsou totožné. Čili jedná se o totožné roviny. Totožné roviny. A teď se podíváme na trošku jinak zadané rovnice. Máme 2x, nebo tu první si necháme, 2x plus y méně 3z plus 6 se rovná 0. A druhá rovnice by vypadala tak, no, druhá rovina by vypadala takto, její rovnice.
4x plus 2y méně 6z plus 6 se rovná 0. Ty rovnice se vlastně liší jenom tady v tom posledním členu, tady jsme 12, tu máme 6. Takže jejich vektory zase budou stejné. Nm, zase bychom zjistili, že vektory normálové jsou násobky, čili určitě musí být rovnoběžné tyto dvě roviny. No a teďka jsou totožné. No my jsme násobili dvojkou, abychom získali normál vektor druhé rovnice. Museli jsme násobit dvojkou. No a teďka, když ale vynásobíme dvojkou tady šestku, tak bychom tady dostali 12 právě, což už by byla jiná rovnice. Z toho, když vidíme, že ten, řekněme to Dčko, tady ten poslední, ten absolutní člen, se nerovná 2x D1, kde tady to dvojka, tu jsme vzali podle toho, že víme, že vektor je dvojnásobek, ale poslední člen není dvojnásobek, tak pak to znamená, že nemůžou být totožné, mají jinou množinu řešení. A to je zcela jasné, když nějaké x, y, z bude splňovat první rovnici, tak nemůže splňovat tu druhou, protože 4x plus 2y minus 6z už dá jiné číslo, konkrétně dvojnásobné číslo. Takže už splňovat nebude. Takže nemůžou být totožné, ale víme, že jsou rovnoběžné, protože jejich vektory jsou násobky, takže roviny jsou rovnoběžné, ale různé. Rovnoběžné různé. No a ještě existuje tedy ten třetí případ, který jsme nerozebrali, že můžou být různoběžné a na ten se podíváme v dalším videu.